Čau lidi, tady Kendrill a já vás zdravím na další gameplay. A dneska je to se mnou. Já samozřejmě celý master. Ano. A dneska se podíváme do TNT run. Takže jdem tam. Oh. Je, já jsem 7, 6. A nepoužij flat na ní god, protože to pak nebude platit. Ne, kurva! Utíkej, Foreste! Neboj se, ty jenom spadneš. Už se spadl? Ne. Na každou vysvědní se dře voda. Je teď někdo s redstone? Co je to redstone? Jsou otázky. Napsal bych ti, ale... Sprintuj! Díkej! Jump! Já ještě tak ty přeskoky úplně. Parkour! Jinak jsem si udělal stránky. Svoje. Jo. Ale budu si dělat ještě jiné. S koncovkou HTML. Takže se pak na ně určitě podívejte, protože tam budou všechny kine... To prdele! Ne, já se spod až tam je. To si dělají prdele až teď. To teď. Dívejte sem. Já jsem na tebe. Ty vole. Mě spodíš to ty svině. Ty vyčurá. Kde jsi ty? Ne! Jo! O, vyhrál jsem diamant, dívej na něho. Já vím, to je terán. Já ho mám. Akorát jsem se z něho udělal ten... krumpáč. Daj moc tu, je... Jdeme ještě? Okej. Pojď. O, TNT player. Pojďme. To je Rafix, teď ti napíše, že ne. Teď ti napíše něco divného vždycky. Celý master, ty se rád, ty se rád, radši ani neptej. Toho nepoznám. Ne. Du-du-du. Run Forest. Vedrý. Už to bude. Ne, utíkej. Já nevím kam, kde seš. Já jsem spadl. Uj, díky bohu. Mě to přestalo běhat. Hej, to prkná. To nesnaží, když přesně nesprintoval, ty vole. Já nevím, kde seš? To je dobrý. Není, to je pojde. Ne! To přestat běhá. Teďka nesmíš přestat běhat, protože jinak tě rozsekám, Steve. Já, o Steve. Ne, dobrý, si myslím to. Flákač ty vole. Čau. Čau. Pojď, tenhle dia musím vyhrát. Musím prostě. Halo, co je? Halo. Máš Halo? Jsme vždycky hrají Halo. Já vím. Spadl jsi? Jak se mohu tu dostat do prkna? Ne! Jo! To mi potentuj. Jo! Takže... Ano. Počkej, mám hlad. Musím se jít najít. Já tě počkám tady. Tak to bude.
Pojď sem. Ne, uchyl. Pojď sem. Já mám rád tvojí prdele, mě mít. Ne. Ne, uchyle. Kde seš? Napravo od tebe. Jsem napravo od tebe. Vidíme na tebe. Padl jsi? Ne. Kudy? Ne. Na spaní. Bože, druhé kolo. No! Krva, jak napínavý. Ne! Do prkna, proč neběháš? Běhej. Ty flákaš, ty vole. Pak napíšem Rafixovi, jestli jsem nepřijde a uděláme podkopáčku. Jdem za tebou. Wow. Oho, to je smůla. Já jsem chtěl za tebou. Ne. Jo. Ne. Běhej, ty flákači. Ty jsi šelý, děláš. Udělám kvůli tobě, tak držu. Jak kvůli mě? Jumpa! Jumpa! Jej! Ne! Jej, Viktor! No neběží ta sráč, ty ve. Že je to flákař? O jo, napad. Napíšeme Rafixovi. Ne. Jo. S tím jsem byl na Skypeu, na CSku. Tak, tak mu napiš teď, že ať nám dá podkopávačku. Počkej. Pojď. Ano, ano, ano. Chceš něco dobrého? Jo. A prosím, nezabij mě. Na. Podívej se na to. Můžu jít pipí? Jo. Ne, tu jsem nás vlastně. Pojď, pojď ještě. Jdeme ještě jenom, pojď. Počkej. OK, počkej. Se s tím Rafixem tak dobře znáš, nechci si se to jestli mi nedá VIPčko? Nera. Já určitě. Nera. Co tvůj dobrý kamarád? Ne, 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 přemluvíš určitě. What time? Ah! Spadl jsi? Ne, ty? Ne, jo. Vidím. Jo, spadl. Jo, vidím, jasně. Jo, spadl jsi. Tak jo. Ty pádeš. Jsou nervísky. Ne, korni! Zvíjí. Spadni, spadni. No koukat nahoru, ale očekat, až spadneš to naši. Ty na drill to vyhraje. No to ty je hopno. No to teda jo. Utíkej. Už vidím to vítězství krásné, ten diamant. To je můj diamant. Ne, ne, to prkna, proč nesprintuješ tý jeden. Spadl jsi? Jo. Na to. Dneska to nevidím, no. Já jsem ještě nahoře úplně. Já vidím, no, jako. Už nevidím. Ne, já se spadl až tobě. Svín. Já jsem prchnal tady tohle to mě. Co tu děláš slepice? Ty jsi stresl slepici? Já budu šikanovat. Aha.
Slepice, musíš umřít. Prindo, jedna prkna! Jo! Ano! Jo! Jo! Kurva! Jak paser. Mě jedna. Takže jste takhle zašel mojeho gameplaye, takže ahoj. Čau.